100 000 aut každý den, hluk, špatný vzduch a odtržení Vinohrad od centra města. To jsou dost vážné důvody ke změně. Dočkáme se jí někdy? Nějaké plány by na to byly. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu se budeme věnovat magistrále, dálnici, která vede centrem města a kterou ocení snad jen řidiči aut. Všichni ostatní se jí snaží vyhnout, jak jen to jde. A není vůbec divu. Kvalita vzduchu kolem magistrály patří k těm nejhorším v Praze a okolí magistrály je prakticky neobyvatelné. Špatný vzduch ale není jen jediným problémem. Magistrála je dnes především bariérou, která od sebe odděluje centrum města a Vinohrady. Doprava je tady tak hustá, že přechod přes magistrálu pěšky je dnes časově náročnou misí. A to tu naštěstí přednedávnem město namalovalo tento přechod. Dřív jste si tu o přechodu mohli jen tak zdát. Pojďme si ale nejdříve říci něco k tomu, jak magistrála vznikla. I když se to možná nezdá, není tomu až tak dávno, co byla postavena. První auta se pod ní svezla v 70. letech minulého století. Tehdy byla brána jako symbol ekonomického pokroku a oslava automobilismu. Tady, kde dnes jezdí jedno auto za druhým, dřív byly dlouhé pěší bulváry. Městští plánovači tenkrát dokonce prosazovali vybudování systému 6 podobných dálnic skrze centrum Prahy. Přezdívali tomu Rošt. Naštěstí se jim to nepodařilo realizovat. Teď ale co udělat s tímhle pozůstatkem socialistického plánování? Těch nápadů se za posledních desítky let objevila celá řada. Než se ale na ně podíváme zblízka, musíme se nejdříve zaměřit na to, jak je magistrála užívána dnes. Podle průzkumu jen 30% motoristů využívá magistrálu k přejezdu z jednoho konce Prahy na druhý. Zbývajících 70% řidičů využívá magistrálu k přesunu po vnitřní Praze. Z toho vyplývá, že magistrála neslouží tranzitní dopravě, jak se vždy tradovalo, ale k přesunu Pražáků v rámci města. Přesto se jako nejčastější řešení zmiňuje dokončení městského okruhu a následné snížení počty pruhů magistrály. To má ale hned dva problémy. Jednak městský okruh při tempu realizace podobných projektů v Praze je hudba hodně vzdálené budoucnosti. A pak to neřeší ten hlavní problém. To, že to jsou Pražáci, kteří cestují jen v rámci vnitřní Prahy, například z Letné na Vinohrady. Další návrhy na zlepšení situace mířily na dílčí úpravy magistrály, které by z této dálnice udělaly částečně městskou třídu. Praha si na to nechala zpracovat studii od zkušené dánské architektonické kanceláře Gel Architects. Ta se specializuje právě na úpravu veřejných prostor a na kontě už má proměny podobně rušných silnic v Londýně nebo ve Vídni. Architekti přišli s konkrétními návrhy na vytvoření přechodů, úpravu vozovky nebo vysázení stromů. Takhle by to například mohlo vypadat na IP Pavlova. Návrh zároveň rozfázoval postup úprav po malých krocích. Tu ubrat pruh, přidat nějaké přechody a světla a tak podobně. Dopravu na magistrále doporučovali postupně přiškrcovat, aby si Pražáci zvykali na to, že se místo jednou sklidní a promění se v normální ulici. Zastupitelstvo ale nakonec tyto návrhy úprav neschválilo z obavy o plynulost dopravy v Praze. Pak jsou tu ještě další návrhy na úpravy magistrály, jako například převedení dopravy z Mezibranské ulice do Legerovy. Národní muzeum by se tak znovu propojilo s Václavským náměstím. Za mě super nápad. Určitě lepší, než ten s převedením magistrály do tunelu. To by bylo zbytečně drahý a ještě by to automobilismus podpořilo. Žádné z těchto změn se jen tak v dohledné době nedočkáme. Proto si dovolím navrhnout řešení, jehož pozitivní výsledky bychom viděli okamžitě. Linka metra C krásně kopíruje celou magistrálu. Než jezdit po Praze autem, nasedněte na metro a magistrálu můžeme hned zúžit. Metrem jezdí každý den 1 000 000 cestujících. 70 000 navíc metro v klidu zvládne. Nejen, že je pražské metro skvělé, ale na většině trasách je i mnohem rychlejší. Tak co vy a magistrála? Jezdíte po ní nebo se jí obloukem vyhýbáte? Má smysl ji zachovat? Nebo bychom se bez ní klidně obešli? Za mě jednoznačně vyšla sklidnit. Stačí, aby to byla městská priorita.
Budu rád za vaše názory na magistrálu a na dopravu v Praze. Napište mi je všechny do komentářů. Nejen jezdit autem po Praze je o nervy, ale když přijde na řadu parkování, to je teprve horor. Pokud vás zajímá, jak to město plánuje řešit, podívejte se na naše nedávné video na toto téma. Odkaz najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden točíme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!